Andrej. Jo, to měla kázr zaváděl. Slib čarodějnice dokonán. Nové čarodějnice a čarodějci. Proto prosím všechny čarodějnice a čaroděje, kteří chtějí být zasvěceni, aby se stáli kolem ohně a chytli si svůj čarovný talisman, čarovný amulet. Máte ji všichni? Tak se všichni chytněte, ano. Slyšíte mě všichni? Tak. Takže všichni prosím, teď po mně opakujte. Každý samozřejmě řekněte své jméno, blízko jméno. Tak, já, Lucie, stojící zde na posvátném místě, kde se odedávna tajemné obřady konají, žádám o přijetí mezi čarodějnice. Přísahám, že svou nabitou moc budu užívat čestně, nikdy nepoužiju ke škodě druhých, pokorně budu přijímat své dovednosti a využívat je pro dobro obecné. Velká matko, přijmi mě. Tak. A teď prosím já velkou matku, aby přijala tento věnec jako oběť a přijala nové čaroděje a čarodějnice. Tak. Nyní vám na znamení, že stojí s čarodějnicemi, vyznačím symbol, jako mám já, trikverty, což je symbol jednoty, symbol štěstí a zdraví. Tak. Kdo máte klobouk, musíte se ho sundat. A odkryjte mi své čelo. Razítko na čelo. No tak všechny mamince. Patříš mezi nás. Patříš mezi nás. Dostanu taky? Tak jestli nemáte talisman.
Stačíš mezi nás. Ale pokud slíbíte, že budete se řídit čarodějnickými hesly, tak ano. Slibuji. Patříš mezi nás. Ne, to si ne. Je to vidět, neboj se. Hele, ona je to čarodějnice. Vacíku, ona je to čarodějnice. A patří mezi čarodějnice. Moje taky. Moje taky. Hele, já jsem palodějka. Neřeknu. A já jsem taky čaroděj. Kde je můj děda z Prahy? Kde je můj děda z Prahy? Tu jsem. Ježiši, dědo. Ty to máš taky? Já jsem taky čaroděj. Mám to rozmazaný? Mám to rozmazaný. Nemáš. Ale já vás spolu vyfotím.